Já si zatím vychcat nechci, To bylo sáňkování. A víš co, mít to, nějaký hadry, opět do driftu to hodil, aby zvodlí ty prdel. Jo no. Koho? Ne, nějaký hadry na vyválení. By se za to také pověsil, aby to hodil do driftu, aby si letěl jak hovado, tyjo. Nebo igely. Pořádný vaťáky mít na sobě, a oteplováky. Tak bych šel do toho, zálezne s tou dojmanou nohou. Já jdu dál, Ten molitan, jak to tam poskakuje. Nic moc jsem dal. A je to v prdeli. Až tam nenajel bokem do toho pole, byl rohl nápravo. Jo no. Jsem se vrátil. Jo no, to by A jinak. hodili flopa. Sem, jenom takhle. By tam opřel o strom. Třeba vytrh řadičku. Zas tam má brzdu danou. On mu furt pál plnej, však to se nerozjede ty na sněhu. Aspoň vidí, že kdyby dal málo plynu, tak by se rozjel, že jo? Schumacher. Rozpal to! Furt mi pěkně smrdí, spojka. Patrik zas, Patrik. Jak to je bylo ty díry. Ale ty vole, proč dával tu brzdu? Protože se báš to. Měl přidat plyn, že jo, stočit to. Kam si zase zapad? Jako jediný, kdo zapadává. To je mu to taky dobrý drifty dělat. Pomalu! To vůbec nechtělo zatočit, vole.